Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Každý den se můžete potkat s nějakým divokým zvířetem, které vás bude chtít sežrat nebo jakkoliv napadnout, a proto se vyplatí znát triky, které vám pomohou přežít útok divokých zvířat. Tak pojďme začít. Medúza. Na rozdíl od většiny predátorů, medúzy nemohou aktivně pronásledovat svou kořist kvůli nedostatku očí, svalů a mozku. Ale na něčem z toho nezáleží, pokud vás požahá. Druhy jako čtyřhranka mají silný jed toxiny, které útočí na srdce a nervový systém. To vede ke smrti. Nehledě na druh, pokud vás medúza bodne, první věcí, kterou byste měli udělat, je okamžitě jít pryč z vody. Jakmile jste na souši a nehrozí vám utonutí, tak se můžete pokusit zrušit účinky jedu. Pravděpodobně jste už slyšeli, že močení na místo požehnané medúzy pomáhá. To však není pouze nehygienické, ale také nepravdivé. Doopravdy má moč potenciál zhoršit požehání a uvolnit ještě více jedu. Místo toho polijte místo octem. To zastaví uvolňování jedu. Poté jemně odstraňte všechna přetrvávající chapadla pincetou. Nakonec si na požehnané místo položte něco teplého. To trvale deaktivuje jed a pomůže potlačit bolest, zatímco budete čekat na záchranku, pokud ji tedy budete potřebovat. Los. Dospělý los váží až 816 kg a měří přes 2,1 metru. Je vám tedy asi jasné, že byste si s ním neměli zahrávat. Přestože to jsou bíložravci, tak mohou být agresivní, pokud se cítí ohrožení vaší přítomností. Pokud narazíte na losa a jeho uši směřují dozadu a neustále si olizuje rty, nebo pokud můžete vidět bilmo jeho očí, tak máte problém. To jsou všechno známky jeho úzkosti a agrese. Pokud se k vám tedy přibližuje, tak pomalu ustupujte. Jestliže se ale rozběhne proti vám, tak rychle utíkejte. Losy obvykle ustoupí, jakmile vás odeženou daleko od svého teritoria. Pokud se k vám však stále přibližují, tak si najděte velký kámen, strom nebo nějakou budovu, abyste se mohli schovat. Když vás ale dohoní a srazí k zemi, tak se stočte do klubíčka. Tím si ochráníte vaše orgány. Poté jen doufejte, že z toho bolestivého dusání vyjdete co nejlépe. Hroch. Kdo si myslíte, že je nejsmrtelnějším velkým suchozemským savcem na světě? Lvi, tygři nebo medvědi? Odpověď je ani jedna z nich, jelikož každý z nich se nemůže srovnávat s bíložravým hrochem. Ten totiž v Africe zabije okolo 500 lidí ročně. O hmotnosti až 4 tuny a silou zkousnutí až 816 kg na centimetr čtvereční mohou bez problémů rozdrtit člověka, kdyby se cítili v ohrožení. Abyste hrochovi unikli, tak musíte najít velký objekt, který nebudou moci přeskočit, a dejte ho mezi sebe. Ještě lepší je, když vylezete na strom a počkáte, dokud neodejde. Ale pokud se ocitnete v čelistech agresivního hrocha jako Paul Templer v roce 1996, tak musíte zůstat v klidu. Hroch házel s Paulem sem tam a třikrát spolkl některé jeho části. Paul se však chytil hrochova obrovského špičáku, aby zachránil úplnému pohlcení. Během toho navíc přerušovaně zadržoval dech, když byl opakovaně vlečen pod vodou. Hroch ho nakonec pustil a Paul byl odtažen do bezpečí. Paul však přišel o ruku a byl pokrytý od hlavy až k patě více než 40 kousnutími. Nejlepší je tedy vyhýbat se hrochům velkým obloukem. Lev. Tyto masožravé kočkovité šelmy zabijí přibližně 250 lidí za rok. Takže pokud se chcete vyhnout tomu, abyste byli součástí této statistiky, tak poslouchejte naše rady. Nejprve musíte čelit strachu, že budete čelit drápům, které mohou být dlouhé až 3,8 cm, a čelistem, která mohou mít stisknutí kolem 450 kg na centimetr čtvereční. Ani útěk vám nepomůže, protože lev dokáže běžet až 80 km za hodinu. Je velmi důležité stát na svém místě a vydávat hodně hluku, takže tleskejte rukama, mávejte rukama a křičte. Díky tomu vypadáte jako méně snadná kořist, ale hrozbě tím úplně neuniknete. Lev na vás dokáže zaútočit společně s hlubokým zavrčením. V tomto případě ale neutíkejte. Počáteční útok je obvykle bluff a útěk je to, co by normální kořist udělala. Místo toho se pokud možno pomalu vraťte zpět na bezpečné místo, ale vyhýbejte se stromům. Lvi totiž jsou vynikající lezci a šplhání na strom vám tedy nepomůže. Akorát se dostanete do slepé uličky. Gorila. Gorila, největší primát na světě, který může vážit přes 200 kg a měřit až 1,8 metru. Obvykle se jedná o relativně míromilovný druh
ale dominantní samci se nebojí použít svou sílu k ochraně svého stáda a území. Bušení do hrudi a mlučení jsou taktikou zastrašování, jejímž cílem je prosadit dominanci a odradit všechny vetřelce. Pokud bude gorila dělat tohle, tak se nesmíte nějak bránit, jako třeba takový Tarzan, jelikož to gorily budou brát jako výzvu. Místo toho se pomalu přikrčte a udělejte se co nejmenší, přičemž se vyhněte veškerému očnímu kontaktu. Toto chování gorile říká, že nejste hrozbou. Pokud na vás i přesto gorila zaútočí, tak se musíte snažit ze všech sil. Nekřičte ani se nepokoušejte bránit, protože to může být interpretováno jako hrozba a mohlo by to vést k úplnému výprasku. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.